Je to tady, šort to není a já slavím druhý Vánoce. Ahoj všichni, ještě než začneme video, dejte like a my si společně rozebereme novou Hello Babos epizodu. Samozřejmě, jak jinak než se spoilery. Začíná epizoda a my se na svět konečně koukáme skrze Millie. Takže úvod vypadá slibně. Začínáme milý epizodu, dokud se teda nedostaneme do oficu a vše se zase točí okolo jejího manžela a šéfa Blice, který není schopen se vymanit z rozchodu. I když tvrdí, že to rozchod nebyl, ale snaží to stejně blbě. Ten se dívá na Ghost Fuckers, což už je vám podle názvu jasné, o co jde a o jakou referenci jde. No, objeví se klient, který tvrdí, že jej duch a tak má parta další úkol. Dostat se do hotelu a zbavit se duchu, to první byl čistě jako Blicův plán, tam se poté setkávají s démonem a zjišťují, že za všechny vraždy může nakonec on. No, pojďme na to. Tohle má být halloweenská epizoda, což je fajn, zbožňuju Halloween, ale že by to bylo něco extra, to říct nemůžu. Tenhle díl je takový kinda klišé, stvořené z mnoha referencí. Většinu jsem teda musela najít na TikToku, jsem prostě loser. Jako první, get in loser, we're going ghost f***ing. Samozřejmě Mean Girls. Jako další bobíček, co pomáhá v hotelu, je inspirací bobíčka z Hotel Transylvania, který též pomáhá v hotelu. Tyhle dva mám teda jako z TikToku, další mám od přítele. Scooby-Doo honička a hlavní záporák je vlastně Venom. Jakože reálně vidíte tyhle ty dva snímky úplně to samý a to, že je takový jako bahnitej Venom. Já mám teda hrozně ráda reference, ale tahle celá epizoda právě jako má základy čistě na těch jako referencích. Ale asi proč ne? Krom teda toho hodně neoriginálního záporáka, který má teda naprosto geniální první hlášku, to je prostě skvělý a už dlouho jsem se tak u Halloween nezasmála. Každopádně přesuneme se k hlavnímu jádru a mému hlavnímu problému, a to Millie. Dle všeho se má jednat o Millie Coded epizodu, ale je tomu skutečně tak. Epizodu sice začínáme s Millie a sem tam se na vše koukáme z jejího pohledu, ale je to fakt o ní. Dozvídáme se sice o její minulosti, ale celý příběh, který vypráví, začíná a zase končí u Blice. Jak se potkala s Blicem, jak jí změnil život a jak jí vlastně naverboval do party. A první, o co se zajímala, byl její budoucí manžel, ale no tak. Millie měla být mega drsňačka, co věří jen sama sobě a že může být jen blbej zabiják, jakože že by je automaticky nezajímal jiný chlap. No tak. Celý svý minulosti mluví o Blicovi a díky němu se i o její minulosti dozvídáme. Millie i ve svém vlastním příběhu hraje vedlejší roli. Skvělé přirovnání je například epizoda o Fizzovi, Ozis, nebo jak se přesně jmenovala. Všimněte si, jak i v této epizodě vidíme Blice. Ten Blic tam je, ale jednoznačně tam hraje vedlejší roli, protože ta hlavní role patří Fizzovi, jelikož ta epizoda je právě o něm. Naopak v této epizodě je Blic zase středem pozornosti. Sice jsme u něj nezačali, ale vlastně u něj vždycky skončíme. Další je, a je to takové hrozně vtipné, jak tvůrcům vlastně došlo, že pokud má tato epizoda být jakože o Millie, tak Millie musí mít hlubší charakter. Takže jí z ničeho nic přidali insecurity, která vlastně nedává smysl, která se mísí s Blicovou insecurity, o které jsme slyšeli už tak minimálně 4x. Ale o té, kterou má Millie, tak jsme ani nikdy neslyšeli a nikdy tam nebyla nějak naznačena. A to, že jsou Blic a Millie nejlepší přátelé, od kdy? Za celé dvě série jsme neviděli takřka žádný moment, kde by to tak aspoň trochu vypadalo. V dua této trojici tvořili Max Blic a Moxie a Moxie a Millie. Není mnoho scén, kde by Blic nějak extra interagoval s Millie nebo s ní nějak fungoval. Matně si teda vybavuju krátkou scénu z Murder Family, kde ale akorát společně čekají, než je Moxie dojde zachránit. A ani nebudu komentovat, jak i přes celou epizodu nemá Blic Millie žádnou chemii. Nehodí se k sobě jako přátelé, prostě jim nevěřím, že mají takový vztah, jaký tvrdí. To spíš takový jako přátelštější vztah má Moxie s Blicem. Ty mají i vlastní epizodu, tou s těma agentama, nespomínám se na jméno. Vrhneme se ale na Blicovi flashbacky a trauma, které nám dokazuje, že tohle je stále jeho epizoda. Celý jeden segment, byť tam je i Millie, se točí okolo něj. Co bych ráda vypíchla, a to mám teda zase z TikToku, je část, kde se Blicovi zvěvují znetvořené verze Millie. Podle všeho jde o verze Millie, které představují Millie z předešlých epizod a to, jak by Millie dopadla, kdyby ji Blic nezachránil. Což v těch epizodách teda nedošlo, ale je to hrozně pěkný detail a je to takový i kontrast k tomu, že Blic vlastně věří, že všem zničil život, ale Millie očividně několikrát zachránil. A taky se mi hrozně líbila ta scéna s jeho matkou, která byla teda mega kliše, jakože mega kliše, ale damn, to bylo tak strašně temný. Ale teď final part, kde Millie bojuje proti záporákovi, který ovládá Blice a tvrdí jí, jaké hrozné věci si o ní Blic myslí. Ale no tak, prosím vás, i moje matikářka ze základky by mě rozbrečela snadně.
Co to je? Však tomu by reálně nikdo nevěřil. Samozřejmě ani milý. I když takhle, za mě 2-3 věty byly fakt zlý a mohly by něco udělat, ale přijde mi, že zrovna na ně milý neměla jako jakoukoliv reakci. To mi přišly docela jako taková podpásuka. No a pak úplně konec, kde Imp Blitz zabije démona tak, že hodí vysavač do vody a nechá ho zelektrizovat, nebo jak jinak to říct. Snad ta nejnižší forma v pekle, a to jako Imp zabije prostě démona. A můj bože, a ani jako nebudu, já nechci komentovat tu scénu předtím, kdy prostě měl být jako, že hahaha, to je všechno. A bylo to fakt trapný, tohle zrovna jako nebylo vtipný, bylo to trapný. Overall je tohle definitivně lepší než shorty? Ano. A možná je tím tohle jako moje hodnocení dost zkreslené, protože ty shorty nastavily laťku fakt jako nízko. Celá tahle epizoda je za mě tak 5,5 bodů z 10 a to, jak jsem si vlastně, jak to feel, jak jsem si užila, přičemž ten 1,5 bodů jsem přičetla jenom za ten záporákův joke. Seš frajer, kámo. Škoda, že ti nemohli dát zajímavější konec. Měl budoucnost a měl tam ještě se někdy objevit, protože zatím mě jako záporák zaujal jako teda nejvíc a škoda, že mu věnovali tolik jako málo času. To vlastně v téhle epizodě věnovali tak všemu, například to, jak se Milý pohádal s Becem, to tam bylo fakt jako chviličku jenom, to jako nehrálo žádnou roli v tom seriálu. Ten záporák taky měl hrozně málo prostoru a přijde mi, že všechno hrozně jako začaly a vůbec jako skončili to hrozně rychle. Naopak zase vtipy, ty začaly a neví, kdy je mají skončit, protože pak už to přestává být vtipný a už jenom trapný. Každopádně to by pro dnešní video bylo vše. Děkuji všem svým členům, vaší podpory si vážím. Nezapomeňte dát like a napsat, jak vám se tato epizoda líbila. A uvidíme se v dalším videu. Takže čau.